Podle mě pak Vincent bude hrát za Fusima. Proč? Pojď. No,
To je na půl. O kousek. Thank you.
Daj. Úraz. Dobrá. No, dobré, modrá. Kolik ještě minut? Tři. Pojď, já jdu domů, jo? Přijďte, to mi jde. Tak se domluvte. Denis! Denis! Pojď do brány! Tak si běžte přestrojit rychle. Máte dál? Jo. Hezký, Máťo! Dobrá.
To ne. Vždycky jsem zavolal Štěpánu. Hodině říkal, že nemám za vás kolekci. Já můžu zavolat, jo? Hm? Kým Thank you.